Experimentátorka, hledačka, máma 9letého syna, její asi 3 roky starý album Poslední řeka rozbouřilo vody české hudební scény, ačkoliv je to deska velice tichá. Lenka hraje dneska na Glow Stage od 18.45 na hodinku, všichni se tam uvidíme. Všichni se tam uvidíme, ano, to je dobře. Milá Lenko, my jsme s tebou měli v Reflexu rozhovor. Všichni tady máte Reflexy v rukou, já jsem viděla, že někdo z vás to čte. Jsou tu zdarma vzadu, vemte i pro babičku a tchyni, ať si to předplatí. Tištěný média končí a vy se nám musíte pokusit pomoci to nějak zastavit, ten pád. Každopádně zpět k Lence. Já jsem si o tobě teďka přečetla strašně krásnou kapitolu v knize Marie Kiešlovský, která se jmenuje Je všechno v pořádku, tak se ta kniha jmenuje. Je všechno dobré. Je všechno dobré. Dobrý. Je všechno dobré a to je kniha vlastně o mateřství versus kariéře, nebo prostě o tom, jak 7 žen, který ta hudebnice Marie Kiešlovská zpovídala, zvládají vlastně balancovat tu profesní dráhu a děti a rodinu a všechno. A Lenko, ty máš syna a máš taky muže a ten muž má taky syna a vy spolu žijete a ono to jde všechno? Funguje to dohromady? Já jsem vás chtěla pozdravit, děkuji, že jste si udělali čas a přišli jste sem za náma. Furt život je takový proces a vlastně furt se člověk něco učí, ať už skrze to, jak roste dítě, prochází nějakýma zkušenostma a tak vám zrcadlí zase třeba vaše dětství. A co se týče těch partnerských vztahů, tak vzhledem tomu, že jsem vyrůstala bez mužského principu, bez otce, tak tam se mám furt ještě stále co učit taky. No. Jak to dokážeš vlastně jezdit koncerty, skládat, nahrávat a zároveň být součástí a hlavou domácnosti? Tyjo, já nevím, já jsem od malička chtěla být hudebnice a prostě jsem člověk a žiju nějaký život, tak mně to nějak nepřijde, že každý si musí prostě nějak jako najít způsob, nějakou logistiku a experimentovat prostě se svojí energií, občas to někde přetáhne a prostě nějak si to snažit nastavit v tom životě tak, aby to bylo žitelný a ještě lépe, aby to bylo i jako příjemný, aby to člověka bavilo na obou stranách. No, i když samozřejmě ty náročné situace jsou jako i v práci, i doma, prostě to je furt, že jo, ta komunikace, všude je to vlastně v práci, i v rodině je to stejně vždycky o komunikaci, kterou se asi taky vlastně je dost zásadní věc se jí učit. Před chvilkou tady na tom místě seděl Mardi z Vypsaný fixy, někteří z vás jste tu byli i tehdy, a tam jsme se bavili o tom, že je to 22 let vlastně úplně stejný a u tebe je to naopak každý rok jiný. Já si nevybavuju ženu, dneska jsme o tom mluvili s grafikem Reflexu Michalem Kořánem, který je ambientní hudebník, zdraví tě tamhle ze třetí řady. Taky zdravím, čau Michale. Že ty vlastně se strašně měníš a neustále se někam vyvíjíš a je vás žen na český hudební scéně takových docela hodně, cítíš to? Docela jo. Mně se zdá, že česká scéna je hodně feminně inspirativní. A samotnou mě baví, inspiruje mě spousta hudebnic a byly i v mém životě hudebním. A tak teď jsem utekla z otázky. Jo, já přemýšlím, jestli to vůbec byla otázka. Spíš jsem od tebe chtěla komentář, že se strašně posunula. Já jsem vlastně chtěla říct, když mluvíš o tom Mardim, že to je vlastně, že jsem celý život, i přesto, že se nějaká ta solitérská linka od malička, už od dětství, od školy táhne jakoby mým životem. A je tam vždycky takový ten přechod toho, že jsem solitérka, ale vždycky jsem chtěla jako někam patřit do nějaký party, kolektivu a bylo to vždycky jako komplikovaný, nebo jsem byla nějakým z různých důvodů vždycky nějak jako vystrčená, nebo nepohodlná, nebo příliš, jak se řekne, když hodně zlobíte ve škole a tak, jako nevím co, tak jsem přesto toužila být součástí nějaký party, nějaký kapely a hrozně závidím vlastně, nebo někde takhle maličko tady vzadu, furt jako závidím a možná se proto snažím furt stavit nějaké kapely, dávat dokupy. A že spolu dokážou hudebníci vydržet jako parta, prostě zvládat všechny ty komunikace, protože to je vlastně hrozně blízký vztah rodinej ve svém
dělat spolu nějaký desetiletí, tak pro mě to je velký obdiv. A vydržela jsem vždycky s kapelama, myslím, že ty období jsou vždycky tak od těch 3 do 7 let. Díl jsem to zatím... To je díl, než někomu z nás vydrží manželství, ale to je přece fajn. A na druhou stranu či dělá jako zhodně inspirativníma lidma a zase prostě komunikace a nějaká vyšší psychologie u těch samozřejmě osobností, když je hodně, tak je, no, je to voříšek. Myslím, že někteří z vás, stejně jako já, jsme Lenku viděli hodněkrát na Colors. Je to Honza Vedral tamhle vzadu? Ne, není, není, v pořádku. Dobrý, já jenom, abych měla přehled o publiku. Někteří z vás jsme viděli Lenku v Gongu, kde hrála s Beatkou Hlavenkovou a s Dorkou Barovou z Tarafuky. A pro mě třeba to byl tehdy vrchol tohohle festivalu a od té doby jsem Lenku viděla hrát vždycky jako po boku silných žen, Moniky Načevy, Ivy Bitový. A teď najednou Lenka tvoří kapelu, nebo má kapelu s Igorem Očepovským a jeho partou 3 chlapíků, který jsou prostě mladý, progresivní, úplně jako jiný živočišný druh, třeba pro mě jako pro ženu. Jak tohle to souručenství funguje? Tahle kapela Lenka Dusilová Band je můj 3. pokus za 3 roky. Vlastně, když jsme natáčeli album Řeka, tak vznikla první verze, protože jsem toužila mít už kapelu, mě to chybí v tom solitérském životě. Ráda se, mám potřebu se opřít o muzikanty a začít hrát zase písničky, tak jsme postavili band vlastně z muzikantů, kteří nahrávali album Řeka. A do toho vlastně přišel covid a vzhledem k tomu, že bylo ještě celkem dost práce na té kapele a nebylo vlastně moc příležitostí hrát, tak jsem to jakoby rozpustila. A pak jsme se vlastně na rok potkali ještě, loni jsem jezdila ještě s kapelou Květy. Jsme udělali takový Lenka Dusilová featuring Květy, kdy jsme namíchali, kdy hráli můj repertoár a namíchal se spolu s tím hudebním jazykem Květů, tak aby to nás bavilo. Se převedli trošičku do jejich jakoby zručnosti a vlastností. A ten můj repertoár, pardon. Ale vlastně byl to spíš takový krátkodobý románek hudební. A teď vlastně Igor Očepovský, který mě oslovil už asi, to je tak možná 5-6 let. Já jsem na něj narazila, když mi dal album svoje první, Očepovský Project a skladba I Am The Wind. A jsem si říkala, tyjo, to je skvělý, to by mě bavilo s takovým muzikantem dělat. A Igor se mi potom sám ozval, že by ho bavilo se mnou něco dělat. Tam rozdělali jsme nějakou píseň, kterou jsme do dneška ještě nedotáhli. Ale pak, když jsem se zmiňovala o tom, že chci mít kapelu, tak mi vlastně před těma 3 lety to nabízela, ale já jsem se ještě vydala jinou cestou a až na 3. pokus jsem vlastně Igorovi řekla, jestli by do toho nešli. A Igor má prostě perfektní muzikanty v jeho projektu Očepovský Project. A jsou to lidi, který hrajou úplně brilantně, hrajou ty věci s láskou a s vášní, aspoň mě s nima dobře na pódiu. A je tam taková jako, necítím tam takový jako nějaký egoistický tlak, prostě to nějak jako krásně funguje, mi tam dobře a těším se, že s těma lidma budu dělat nové věci teď, no. Já právě kdykoliv jsem vás viděla na stage 3 ženy, ať už v jakémkoliv složení, tak jsem si říkala, bože, to jsou prostě tak silné osobnosti, mají za sebou tak obrovsky jako silný tvůrčí stopy, jak ty si asi sednou, jak to tam spolu zvládnou. Částečně jste vždycky improvizovali. A pro mě to byl velký dar vidět, že ta ženská energie se dokáže takhle jako stmelit. A bohužel vlastně, nebo bohužel, možná bohudík, jste si vždycky zase šli po svým. No, tak ten ženský svět, ty žen, jako s těma ženama, s kterýma jsem měla čest hrát, spolupracovat, tak to jsou velice silné osobnosti, které mají velmi silný hudební světy, to všichni vědí. A taky jsou to prostě královny. Takže to je prostě... myslím si, že ženy bývají často... a oni vlastně i muži bývají nějakým způsobem umanutí, ale ženy bývají taky jako... tyto ženy si jsou vlastně umanutý, mají nějakou svoji vizi a jdou si za ní. A i třeba ty vztahy s hudebnicema, nevím, třeba Iva... nebo Beátka, tak je prostě jako
myslím si, že tam je vždycky nějaká jako oboustranná, jak to cítím subjektivně, nějaký oboustranný přínos, ale je tam vždycky nějaká hranice, kam si každá jakoby tu druhou pustí. I když je teda, musím se sklonit před Beatou Hlavenkou, protože nás spolu, my jsme spolu pracovali, nebo hráli více jak 15 let. A myslím si, že my v mém životě, co se týče autorství a nějakých jako vhledů a nějaký jako pomoc nacházet nějakou, nebo pomoc na cestě za nějakou vizí, že to byla jako jedna z nejsilnějších partnerek, protože ona má jakoby obrovský skills, jako skladatelka, aranžérka a má přesně jakoby hodně silný ambice a důležitý jakoby ego, takže dokázala, i přesto, že byla součástí Baromantiky, a který bylo jakoby na moje jméno, tak ta její síla v tom byla jakoby obrovská, ale nemůžu samozřejmě opomenout i ty mužské partnery, ale jako tím, že jsme byli s Beatkou i dlouho přítelkyně a spojovala nás i ta práce, tak to bylo silný. My dvě jsme se dlouho neviděli, tak jenom musím říct, že po Beatce se jmenuje moje třetí dítě a s Beatou jsme si psali dneska ráno a moc tě pozdravuje. Ona tady na téhle stage seděla před rokem. Jo, děkuju, děkuju. No, ženské Čechy. Ale pojďme k chlapům. Tak co teďka posloucháš, co tě inspiruje na české hudební scéně? Co nám doporučíš? Je něco z toho tady? Na co půjdeš na Colors vůbec? Já jsem samozřejmě moc nemám nastudováno, ale určitě bych se chtěla podívat na Burna Boys. A chtěla jsem se podívat na Hany a Rany, ale byla jsem na dvoudenní, třídenní dovolené v Jeseníkách, takže to už jsem neobjevila. To mám velice ráda, mám vlastně ráda druh hudby, jako dělá Hany a Rany, která to je ta polská klavíristka, která tady byla předevčírem, pokud se nepletu. Tak mám ráda takový jakoby hodně hudební krajinky, které jsou na pomezí nějakých skladeb od minimalismu až jako po nějakou současnou, já nevím, jak se tomu říká, přes elektroniku až po nějakou současnou vážnou hudbu nebo tak nějaký, já nevím, jak ta forma se přesně jmenuje, ale hodně mě baví tyhle ty věci. Přemýšlím. Ale řekla jsi Burna Boy, že na něj půjdeš. No dneska? Tak jsem zvědavá. Ty jo, já taky, protože to je nejdražší muzikant, co tady je vlastně. Zlata Holušová propálila, můžu to asi říct veřejně, že vlastně jeho honorář je ten nejvyšší, že kam se hrabou One Republic. Ty jo, tušila jsi to? No mě možná tahle, což je možná škoda, tahle stránka úplně nezajímá. Mě spíš... Nechápu, ty umělkyně. Ale... Trošku při zemi se drž, živíš rodinu. Ne, potřeba bych na to nějakého člověka. Ale vlastně plašte mám... se po téhle debatě ne, potom. Ne, mám, dobrý. To není jednoduchý, ale mě spíš zajímá, baví mě, kam se vlastně v dnešní hudba, protože jsem zažila devadesátky, začala jsem točit desky vlastně v devadesátkách u velkých labelů, a tenkrát na to byly peníze, dostávali jsme slušný prachy na to, aby jsme šli natočit desky a občas jsme šli do studia, tam jsme se drbeli na hlavě, jak to jako dopisovali jsme ty skladby a tak. A dneska vlastně, muselo to mít nějaký určitý, ta hudba musela mít nějaký určitý jakoby parametry, pokud jste dělali jakoby třeba s major labelem. A dneska samozřejmě ty pravidla, ta hudba se hodně transformuje, ty pravidla se samozřejmě mění, nebo i ta cesta, jakoby, je to prostě, to funguje plně jinak než v devadesátkách, ale spíš jsem směřovala k tomu, že mi přijde ten hudební prostor, co se týče žánrů a psaní hudby, nebo vůbec, co můžete slyšet, tak strašně pestrý a inspirativní. A teď jsem, takže mě vlastně zajímá a líbí se mi vlastně, jak se odehrávají věci, které jsou v mainstreamu a popu, a jak je prostě udělaná ta produkce a stage, jakoby nějaká prezentace, i když na to třeba nikdy nemám ty správné vlohy, ale hrozně to fascinuje, jak s tím dneska pracují lidi, protože je tam spousta jako inspirativních influence. Jako, je cítit, že se dneska vlastně v hudbě dá používat úplně jako cokoliv, a i v tom popu, a to mě hrozně baví. A všimla jsem si, že vlastně Colors of Ostrava mají ty headlinery vlastně jsou takový více popovější, říkám to dobře. No říkáš to úplně správně, no. Tak lidi, co sem jezdí od roku 2004, vlastně tak by mohli vyprávět. No. No, dobře.
No ale ty jsi tady taky častým hostem. Já jsem tě tu viděla minimálně 4x za tu dobu. Po každý s jiným projektem. Je to tak. Co budete hrát dnes večer? No, my dneska budeme hrát spíš takovou bestovku mojí, protože jsem v takovém mezičase před 2020 jsem vydala Řeku a bohužel kvůli covidu jsem neměla vlastně možnost Řeku prezentovat moc živě. Hrála jsem hlavně solo, kde jsem prezentovala spíš takový ty méně kapelové věci, takový ty alternativnější z alba Řeka. A s kapelou jsem vlastně neměla možnost, postavili jsme akorát, když jsme křtili album, tak v prosinci 2020 jsem měla možnost ve spolupráci se Spektakulár Festival, s Monumentem a s Novou scénou vlastně příležitost udělat velký koncert na Nové scéně a postavila jsem k tomu velkou kapelu Řeka Ensemble, 11členný ansábl a měli jsme k dispozici 30-metrovou letku a udělali jsme takovýhle jeden koncert, který byl úplně úžasný. Pak jsme se to trošku pošetile snažili přenést na metronom, což se úplně nepodařilo, protože na to nebyly ty správné podmínky, letka byla po stranách a hráli jsme za bílýho dne a celý to bylo takový. Byli jste někdo na tom metronomu se podívat? Ale... Jo. Jo, ale... Proč to říkám? Můžeš mi nahrát zpátky? Vůbec nevím. Jak to? No tak pro boha. Bude to všechno na záznamu na www.reflex.cz, tam si potom obě dvě poslechneme tu otázku, kterou jsme teďka zapomněli. Já, hele, holka, nemůžete mě pomoct někdo? Co jo, budeme hrát? Co budeš hrát? Jo, že jsem v tom zase v nějakém období mezi světy, kdy teď jsem v zimě napsala třeba album, teda písničku Tmání pro virtuální film animovaný, ale vlastně teď teprve vznikají nějaké jako, nové věci, máme rozdělaný single a mám nějaký koncept v hlavě, nějaký kontinuum k Řece, ale už ne tak, jak se řekne, existencionální a obracející se do historie, ale spíš jakoby dopředu ke světlejším, písničkovějším budoucnosti a nějaký komunikaci s novou generací. A takže... Dneska uslyšíte prostě průřez repertoáru Lenka Dusilová, takový věci, které nás baví prostě hrát a myslím si, že to bude docela nářez. A hlavně ta přidaná hodnota je to, že tam zazní samozřejmě věci z Řeky a zahrajou to právě tyhle ty úžasní muzikanti, s kterými jste mě asi ještě naživo tady neviděli. Ty řekneš, bude to docela nářez, ale já cokoliv se o tebe pustím teď, tak je to ambient a je to hrozně potichý. A takovou, jako, jak bych to řekla, takovou hvězdou jasnou, pro mě teďka bylo to tvoje nový album s Petrem Ostrouchovem, co jste asi před měsícem pustili, dneska jsme s Michalem Kořánem, tady ambientním mistrem, mluvili o něm při snídani, že je to, jmenuje se to Water Lost and Returned a je to vlastně původní soundtrack k filmu. Ano, ano. Představ nám ten projekt, protože podle mě o něm málo kdo ví. No. Já si myslím, že je ambientní hudba, že to je právě jako, tak když, že to je přesně, mám ráda jakoby hudbu, v který je nějaký jakoby výzva k nějaké koncentraci, abyste jakoby naskočil na tu vlnu a ono vás to prostě provedlo nějakým příběhem nebo nějakým jako, nějakýma různýma emočníma místnostma nebo prostorama, vesmírama a tak, abyste vás to vyplivlo na konci a jako byste si nějak oddechnul, řekl si, to je síla, nebo se chcete do toho pustit znovu. O to jsem se snažila třeba na Řece, ale tenhle ten soundtrack je, právě když jsem natáčela album Řeka, tak jsme dělali fantrazikovou kampaň na to, aby jsme získali peníze na nahrávání ve studiu Sono. A já jsem tam vyprávěla vlastně o tom konceptu alba Řeka, který se ohlíží vlastně mojí rodinnou linií, hlavně tou ženskou, zpátky až vlastně k těm první a druhé světové vojně. A jsou to takový útržkovitý obrazy, které já jsem se snažila vložit do té hudby, protože s nima vyrůstám celý život od malička, protože moje máma vyrůstala bez rodičů a tak a celý život se taky jako konfrontuje s tímto a nějak jsem to potřebovala si to tak jako by v sobě projít, vyčistit, poslat do světla, do té Řeky a čistit jí dál pro ten budoucí proud. A na to se mi ozval Lukáš Linhart, což je člověk, který dělá nějaký, myslím si, že PR, nebo je prostě hodně spojený právě s Národním parkem Šumava, konkrétně s projektem Life for Mars, což jsou život pro mokřady. A to je projekt, který už 30 let vlastně revitalizuje šumavskou krajinu a snaží se navrátit vodu do
té krajiny, aby tam byly zpátky vlastně ty močály, aby tam byla fauna, flora. A to se jim velice dobře daří. Tenhle ten projekt vede taková geniální ženská Iva Bufková. A oni vždycky jenom vlastně té přírodě jenom tak jako má, je hrozně fascinující, jak má jakoby ta příroda nebo vůbec ty pravidla ve vesmíru, když tomu trošku pomůžete, jak jako je v těch systémech ten samoléčící proces. A to je úplně fascinující. A on právě vyprávěl o tom, jak to funguje, jak s tím přesně pracují, jak někde narovnají nějaký meandr, nějaký kanál, který za budovatelských časů tam prostě budovatelé tam zničili ty meandry a začali vlastně hospodařit s tou krajinou takovým dost nešetrným způsobem a z té krajiny byla odváděná voda. A tak bylo zajímavé, jak prostě zasypávají prostě ty kanály a pomůžou třeba jenom tím bagrem, prostě tam projedou a ta krajina se prostě umí sama potom už jakoby doléčovat sama. Je to hrozně... A právě přišel s tím, že bych hrozně chtěl... Já se omlouvám, že mluvím takhle hrozně zdlouhavě, já to nemám moc jednoduchý s tímhle, ale vlastně, že bych chtěl propojit, že se mu líbí téma řeky a že mu to přijde hrozně podobné s tou, jakoby s jejich tématem a že by chtěl se mnou spolupracovat, že by chtěli se mnou spolupracovat a přišel s tím, že budou dělat právě dokument o šumavské krajině. Radek Plíhal se jmenuje ten režisér, ano, Radek Plíhal a ten dokument, jo. To se jmenuje Voda ztracená a vrácená. A vrácená a, je tam, a tam právě můžete vidět, tam jsou hrozně krásný záběry dronový a nejen dronový, vidíte i tu přírodu zblízka a je tam nějaký určitý příběh, kdy je vlastně ta krajina v pořádku s tím ohlédnutím do toho, kdy ta krajina byla vlastně narušená a pak vlastně jakým způsobem je tam vidět, jak pracují, vidíte tam ty lidičky, kteří pomáhají té krajině zase vrátit tu vodu. A je to hrozně hezký, asi půlhodinový film a my jsme dělali s Petrem Ostrouchovým hudbu k tomu. A hrozně bylo to moc příjemná práce. No. Podle mě je taky hrozně hezký propagovat, nebo hovořit a tím propagovat o téhletý problematice. Já si vzpomínám, že asi před... Já jsem členkou České společnosti ornitologický a teďka jsem přispívala na nějaký mokřady a říkala jsem si, bože můj, tenhle příběh z té tiskové zprávy přece znám, pak mi to došlo. Je to děj poslední detektivky Míši Klevisový. Prostě v raní oko se to jmenuje a ta tam přesně píše o navracení vody do krajiny, o problematice bahňáků, prostě vzácných ptačích druhů na nějakých mokřadech a přijde mi, jako kdyby tady byla prostě nějaká umělecká komunita žen, které jsou, řekněme, naladěný na stejný úrovni a ve stejnou dobu je napadají stejný témata. Jako, je to až ezoterický, sama se teďka přistihuju při tom, že vůbec tomu nerozumím. Možná to tak jako na tebe takhle působí. Já jsem k tomu přišla úplně, jako, spíš to jako by přišlo samo ke mně, ale určitě mi to téma není vzdálený, protože ty, jak jsem mluvila o té řece a to moje celo, je vlastně už dlouhý čas v hudbě, mám nějaký, jakoby, mám nějakou obsahovou linku, která se týká nějakých rodinných konstelací a nějakého jakoby samoléčení toho nějakého rodinného proudu a toho DNA, tak to se všechno jakoby odehrává, to je fascinující pro mě právě, jak se to odehrává ve všech systémech, ať už to máte jakoby v přírodě, můžou o tom vyprávět, že jo, prostě různý krajiny, prostě všechny ty domy, historické památky a tak, do toho zapadá i monumentum, takže vlastně furt, jako kdyby se to překrývalo, tak je to vlastně furt ta, ten nějaký jako podobný děj nebo proces. Já počítám, že tady v publiku sedí tvoji příznivci, kteří znají tvorbu tvojí z posledních let, ale nikdy nezapomenu, jakožto faninku právě těch tvých hlučných věcí z 90. Jak mě překvapilo, když jsem s tebou přišla na první rozhovor, 2008 třeba to mohlo být, a čekala jsem tu hlučnou holku, tu buchtu, co si prostě dá ty dvě vodky a ukáže mi kérku na bicáku a přišla tam něžná princezna v bílých šatech a mluvila potichu a byla si prostě jiný člověk a ještě teďka ses vlastně posunula úplně jinam. Bože můj, kde to skončí? Doufám, že příští rok nedorazí jenom tvoje astrální tělo. Neblázni. Ty mě hrozně idealizuješ. Idealizuju, vážně, ale... Jasně, je to furt dosilka tady. Prostě jenom, prostě už je mi 47 a je fakt, že člověk projde hodně životů a tak jako... No, už toho mám hodně za sebou a už jsem vlastně dospělá žena, i přesto, že v těch nějakých krizových situacích se občas vlastně cítím jako malá holka, no, to je jasné. Teď jsi hrozně zajímavě o tom mluvila s tou Marií Kešlovský v té již řečené knize.
Otvíráte tam kapitolu, kterou jste ale nedořekla, která možná bude bolavá, a to je hudba za covidu. Všichni si umíte představit, co asi ty dva roky všech možných lockdownů, nemožnosti koncertovat a tak dále udělali s českou hudební scénou. Jo? Notabene v době, kdy vlastně je pomalu všechno, na co jsme byli zvyklí v krizi. Jo? Nahrávací průmysl, bože můj, to je Lauter to samý, co je třeba tištěná novinařina dneska. Tak pojď se prosím tě, jestli můžeš vrátit v čase a řekni mi, co předcházelo tomu covidovému albu Řeka, který se povedlo, je oceňovaný, je poslouchaný, je hraný, navazuješ na něj, ale ty ses prostě musela propadnout do šílený a nejenom existenciální, ale i existenční nejistoty. To tě muselo semlít jak blázen, nebo se pletu? No, tak jako nějaký náraz to byl, který jako otevřel hodně nějaký temný komory, s kterýma jsem se musela jako poprat a doteďka vlastně, a já jsem vlastně za to docela ráda, protože to vyplavilo nějaký věci, protože přeci jenom od těch 17 let jsem furt na cestách s hudbou, furt vlastně převážně jsem se živila vždycky živým koncertováním, to byla ten jako nejzásadnější část obživy pro mě. Tak vzhledem tomu, že ten první rok jsme vlastně natáčeli album a vyšlo album, tak to bylo ještě docela dobrý, já jsem se těšila vlastně, co bude po novém roce. A vlastně po novém roce jsem si uvědomila, že to bude hrozný průser. Ale říkala jsem si, že to nějak jakoby dáme. A vlastně mě vůbec nevadilo, že se objevily streamy a tak. Tak to byly takový, jsem si říkala, že má člověk se tu bojovnost, že se prostě, že se vždycky ty cesty jako nějak najdou, jak se dostat jakoby k lidem, ke sdílení a tak. Ale vlastně potom ten rok 2021 byl asi jakoby nejtěžší, protože jsme se vlastně i doma zžívali, jsme byli spolu vlastně i s přítelem, třeba nějaký jako, jsme načínali druhý rok a vlastně já jsem nevěděla vlastně tenkrát 2021, snad až do konce dubna to vypadalo, že se vůbec jako hrát nebude a pak se to nějak během 14 dnů zlomilo. A já si pamatuju, že mi tenkrát jako z toho, z té nejistoty kudy kam a vlastně i to vědomí, že mám třeba jako základní vzdělání a přemýšlíte, čím byste se mohli jakoby živit a zjišťujete, že to jakoby, že se nedostanete víc jak na 120 korun za hodinu, že je to fakt jako vlastně drsný, jako, že lidi, a což je vlastně docela dobrý, že se s tím člověk konfrontuje, protože fakt jako spousta lidí, to je to, si toho hrozně vážím, co dělám. Tak tou dobou jsme přeci, vzpomínáš, promiň mi, omlouvám se, jenom si, jsem si teďka naskočil mi obraz známý herečky, dabingový herečky, jak sedí na kase, jo, operní diva, tady markuje maso. A, no, jasně. Jo. No, jasně. Co jsem to chtěla říct? No, já ti do toho neměla nicméně skákat. To nevadí. Ono se to pak právě, že jakoby vlastně v té nouzi, já jsem tenkrát, ale vlastně to vyplavilo i nějaký osobní krize, takže já jsem vlastně začala hodně na sobě pracovat i na terapiích a tak, protože se mi objevily nějaké úzkosti, které si myslím, že covid byl jenom třeba jako nějaký taková poslední kapka vlastně možná, nebo něco, tomu hodně napomohlo, ale vlastně, že mi to vlastně otevřelo cestu k tomu, abych s tím jako začala něco dělat a začala jsem řešit třeba hodně i terapie a pak vlastně ty léta byly, to léto bylo mega nadspaný koncertama a už jsem začala vlastně... Léto 21. Začalo se mi měnit vlastně i ten přístup. Vlastně jsem se začala pouštět toho, že by se něco vrátilo jakoby do starých kolejí a vlastně jsem začala přijímat nějaké jakoby změny u sebe a vlastně lpění. To zajímavé, jak to člověka jakoby zkouší, protože vždycky jsem věděla, že v životě neexistují žádné jistoty, ale najednou se člověk uvědomí, že stejně na nějaké jistoty spoléhá, že to vždycky nějak, jako nějaké koncerty budou a tak. A on je to nakonec jinak. Takže mi to přineslo potom vlastně vykročení z nějakého jakoby bezpečného prostoru, který dobře znám, že jsem třeba začala dělat víc workshopy a začala jsem uvažovat trošku jakoby co dělat dál a jak chvilku to trvalo. A vlastně, já nevím, co jsem chtěla říct, vlastně už se tak nějak jako bojím míň. Je dneska ten, vlastně bylo hrozně cítit, jak se jako mění i ten hudební prostor, i to, i ta, jak se to urychlilo všechno přes sociální sítě, přes internet, věci, jak fungovat, jak se dostat k lidem, zpropagovat koncerty dneska. Už fakt jako se člověk neobejde bez sociálních sítí, než že by to předtím bylo, ale i jako vlastně se to ještě víc jako zvýraznilo a nějaký jakoby starý způsoby už vlastně jakoby nebyly. Já mluvím strašně, to je strašně. Ale všichni se na to musíme adaptovat. No, je to v pohodě vlastně, takže
Mě to vlastně docela baví. Teď jsem začala hrát i v nějakém seriálu. A tak. Počkej. Ty a Emma jako... Smetana. Ne, to je dobrý. Já o tom ještě... Jo, je to pravda, ale to se asi dozvíte. To je takový bizarní trošku. Ale, tak něco řekneš. Ale jakože mě to nutí vlastně... nikdy by mě nenapadlo, že budu dělat takové věci, jako někdy... Mě to vlastně v něčem jako odblokovalo v tom, že se možná... No, přestávám méně bojit, zkoušet nějaký zas úplně nový věci, o kterých jsem si říkala, že bych je nikdy jako nedělala. V jakým seriálu hraješ? To asi teď nebudu říkat, na to je embargo, ale... Jo. Ale to... jenom to říkám jako by příklad toho, že by mě v životě nenapadlo, že se prostě vydám nějakou cestou, ještě jako, že budu zkoušet nějaké jiné věci. To je ohromně zajímavý. Ježišmarja, já nemůžu dospat. Můžeš říct aspoň datum premiéry? Ne. Vůbec nic. Ty se bojíš, že tě vystřihnou. Ne. Dobře. Teď jsme se o tom bavili s mojí šéfkou Veronikou Bednářovou, která tu taky sedí, v souvislosti s tím, že všem muzikantům, kteří jsou tady na stage a mluví s náma v rámci těchto debat, požádali jsme je prostě, aby udělali video pozvánky. Něco úplně neslýchaného. V životě by to nikoho nenapadlo, že se něco musí lípnout na Instač a na Facebooky, aby byste se tady zjevili. A musím vám říct, že teda to zatraceně byla změna. Já si vzpomínám, jak ta Beátka Hlavenková tu měla opravdu, já nevím, 30 lidí, jo, hrozně málo lidí. Kolik z vás přišlo na základě Instagramový nebo jiný pozvánky? Lenky Dusilový ne, protože to je ta jediná, kde ji neposlal. Promiň. Bože, tím jsem tě chtěla vypeskovat tady před očima veřejnosti. Ne, ale vážně, jako všichni obratem ruky naposílali ty pozvánky. Vy muzikanti, jste teďka tlačený k něčemu, co jste dřív nedělali. Dřív jste prostě jako hráli. No, to je jako tvrdý, no. Jako vlastně až teď na podzim jsem jako zjistila, že se prostě že je to prostě hrozně nutný přehodnotit, jako jaký si člověk jako udělá vnitřní marketing a že vlastně jsem zjistila, že nejsem jakoby člověk, který by se zabíjal nějakým jako grafikou a věcma, který vlastně strávit čas prostě nad nějakýma jako vizuálníma věcma, aby to nějak jako vypadalo, věděl přesně, jak ty nástroje používat a tak. Takže stejně jsem si jako vlastně nakonec musela spojit vlastně s firmou, která se tím zabývá, mám jakoby, platím si prostě třeba jako holku, která mi se nebo jednu agenturu, která mi s těma sociálníma sítěma pomáhá, i přesto, že nejsem nějak jako mega intenzivní, že jo, protože tyhle věci jsou docela drahý, ale tyhle věci úplně moc neumím a furt se jakoby učím, ale vlastně jsem zjistila, že se bez pomoci neobejdu, protože ty koncerty, nebo prostě pokud nefungujete na sítích, tak prostě ty lidi na ty koncerty nebudou chodit, nebudou o vás vědět a je to zajímavý. Pak mi na tu slečnu dej číslo, jo, až budu příště chtít tu videopozvánku, tak ji hnedka napíšu. Jo, aby jsme tu měli našlapáno až pod dveřem. Stejně jako je to na mě, že jo, když ten obsah nedodám, tak se prostě nic neděje, jako není to úplně... Ne, evidentně se nic nestalo. Poslechněte, za chviličku dojde na dotazy publika, já už jsem úplně vyčerpaná, už jsem se vyčerpala. Se mnou se nedělají jednoduše rozhovory, já vím. Trošku se tu potím. Ne, Lenko, počkej, ještě jedna věc. Mluvili jsme o tom i s tím Mardím z Vypsaný fixy, což je ještě jiná kategorie kapely samozřejmě. Vy jste, nebo ty jsi tiší než oni teďka, dřív to tak nebývalo, ale jak se teďka vlastně změnil ten koláč pomyslnej, z kterého ten muzikant žije? To už jako dávno není tak, že dostaneš nahrávací smlouvu, máš prostě zálohu, pak uděláš desku, můžeš nad tím přemýšlet. Ne, teď už to běží úplně živelně. Na druhou stranu člověk jako seš ty, podle mě nevyžije z koncertování, protože nehraješ pro masy, ty nejseš prostě popaška. Je to tak, no, jakoby ta vlastně i ta alternativní scéna, myslím si, že dostala hodně na frak za covidu a teď vlastně i s tou situací válek a energií a těch promotéry samozřejmě sázejí víc na jistoty, což jakoby chápu. A tak je to takový jako žití od kvartálu ke kvartálu. Já sama si s tím jakoby lámu hlavu, jak jakoby to aby to bylo trvalejší, ale jako furt mám jakoby nějaký dlouhodobější záměry, tak se mi snad podaří to realizovat, ale mám pocit, že celý život jako je vlastně pro mě hudba, jakoby krom toho, že mě živí, tak je to na druhou stranu jako obrovská investice furt do nějakých věcí budoucích, prostě od nějakého jako pointu, kde si člověk něco usmyslí k nějakému jakoby záměru.
Hele, na příkladu muzikanta, jako seš ty, je to strašně dobře vidět, že vlastně na tvý tvorbě je evidentní, že vlastně sleduješ to, co se děje kolem, držíš prst na tepu doby, pořád zkoumáš, kde jsou jaký mladý talenti, jak se inspirovat, neustále, myslím, hledáš a doptáváš se, to taky nedělá každý, jsou lidi, kteří jedou tu linii, která se osvědčila, taková ty nejseš. Tak nás prosím upozorni, co je teďka dobrý poslouchat na český scéně? Ty brďo, já myslím, že se děje spousta dobrých věcí. Ale to je vždycky nejtěžší, říkat nějaký konkrétní jména. Teď, oni to už vlastně nejsou úplně nejmladší muzikanti, takže vlastně to jsou spíš taky ty, všichni už známe, všichni mileniálové muzikanti, jak se říká, že teď jsem si poslechla vinyl, třeba Kale, to je prostě perfektní deska, krásná, ale jako já asi nebudu úplně ten člověk, který vám tady bude vyjmenovat jména, já... Na to nemám úplně nemáš zakroužkovaný lidi na glow stage a na full moon stage, fakt na který nemám, musíš jít? Fakt nemám, no. Já nevím, jděte se podívat třeba na Tokyo Drift, jděte se podívat, nevím. Já moc nevím, nezlobte se, já bych tady vymýšlela nějaké nesmysly. Tím pádem se obrátíme k tobě. Co chystáš pro následující měsíce? S podzimem nadejde fáze nahrávání nebo fáze tvorby, nebo pracuješ vůbec ve fázích? My máme teď rozdělaný single, vlastně ta doba je přesně taková, jakože jsem si říkala, když člověk chce dělat album, pro mě je to vždycky taková, jako když se rozhodnu, že už jdu natáčet album, tak mám úplně jasno, co to je, o čem vlastně by ten svět měl vypovídat, nebo je tam nějaký příběh, nějaká vnitřní linka, kterou já už teď vlastně jakoby v hlavě mám, ale je vlastně strašně rezonuje s tou dobou, takovou rozsekanou, protože mě láká vlastně pokořit vlastně schéma nějaký písňový formy, vrátit se k ní, což je pro mě, od který jsem jakoby utekla před mnoha lety. A byl to pro mě vždycky voříšek, ale to bylo právě za těch dob, jako kdy jsem vydávala třeba Universal Music a řešilo se tam jako do kolika vteřin musí být refrén a blablabla, takový jako nějaký pravidla. A myslím si, že ta forma je dneska třeba jakoby trošku svobodnější, ale hlavně si potřebuji jakoby odpočinout od nějaké temnoty. A takže jsem se rozhodla, že teď vlastně si udělám jakoby pár nějakých singlů s kapelou na zkoušku a ráda bych třeba během roku a půl, max dva, vlastně vydala nějaký EPčko, nebo ještě nevím přesně, v jakém formátu to přesně bude. A je to nějaké, jako mám v hlavě nějakou koncepci nějakých dialogů, o kterých úplně nechci úplně takhle jako je rozebírat, ale mělo by to být vlastně nějaký pokračování řeky, ale už jakoby jiným způsobem vlastně ta kontinuita toho rodinného příběhu nebo vůbec jakoby tý tekoucí řeky už je třeba od baromantiky, takže pro mě nějakou vnitřní linku mám dál. Už jsem matka, už se obracím jakoby spíš tímto směrem, že vlastně ta nová generace je hrozně inspirující a vlastně si uvědomuju, že jsou to vlastně mladí lidé, kteří spousta z nich by mohlo být vlastně už mýma dětma a tak. Mám k tomu takový jako mateřský láskyplný, jako koukám na to, já to asi neumím moc dobře slovně takhle vyjádřit, ale že mě to, je mi to hrozně sympatický a strašně těm mladým jako držím palce a myslím si, že ty témata, které je čekají, jsou strašně někdy těžký a náročný a to mě zajímá a ráda bych jakoby podpořila v tom, aby věděli, že i vlastně ta starší generace je tady, že v tom jakoby nechce nechat a tak. Já doufám, že vám to dává trošku smysl a to vždycky všechno tak jako splácám všechno dohromady. Mně to dává dobrý smysl a vlastně nějaká mezigenerační spolupráce mi v každém oboru přijde naprosto klíčová a snažím se vší silou jako mladším lidem porozumět, pochopit od klimatického žalu dolů úplně všechno, ale právě v tom docela fatálně selhávám a to vlastně mám děti, několik dětí, který už se blížejí pubertě a ráda bych s nima našla společnou řeč, ale nejsem si jistá, jestli jakoby ta kontinuita, jestli to tam dokážu zachytit. No, já se možná jako vrátím k tomu, že vlastně zase je to právě o té komunikaci. To, co v hudbě jako co já tam vnitřně jakoby ventiluju, protože to pro mě jakoby léčivá nějaká terapie dělat hudbu, tak se tam hodně odráží i ten můj jakoby osobní nějaký proces, který já si jedu jakoby už dlouho, abych jako se cítila na tom světě dobře, tak si potřebuji čistit ty věci a hodně ta komunikace v tom hraje roli a vlastně
když si vezmu generaci mých rodičů, tak ty s náma jako neuměli komunikovat, nebylo jim to jakoby vlastní, já jim to nemám za zlý, ale často jako jste se nedozvěděl zásadní věci, které váš život prostě ovlivňují. A tím, že já už jsem teď jako máma, tak se člověk vždycky snaží jakoby vyhraňovat vůči tomu, že jo, jak to dělali vaše rodiče. Ale dát si pozor, abyste jako nevylili to dítě s tím, to je tak jako složitý docela. Ale mě zajímá právě ta komunikace, protože si tak strašně furt uvědomuji, jak jsem mluvila o těch krizových situacích, v kterých já se někdy jako vlastně cítím jako malý dítě. To jako vlastně, když to řeším na terapiích, to je hrozně zajímavý moment, že člověk zapomene na to, že je třeba jako dospělá žena, že toho má hodně za sebou a někdy vás některá situace dostane do toho, že se cítíte jako třeba sedmiletá holka, kterou někdo jako... Je to hrozně zajímavé, že se furt tyhle ty témata objevujou. A mě hrozně zajímá právě vlastně komunikovat s těma dětma. Snažím se jakoby i se synem komunikovat, brát ho jakoby ne úplně sobě rovnýmu, jsem jeho máma, ale mluvit s ním o hodně věcech, které nejsou i úplně jednoduchý v rámci jakoby jeho věku. A zajímají mě vlastně mě zajímají ty příběhy těch lidí, proč někdo je jako na povrch hrozně tvrdý a co toho člověka takhle vyprofilovalo, že je třeba takhle veřejně takhle působí, přitom třeba tuším, že zatím jsou nějaký jako může tam být rány z dětství, nějaké zkušenosti, které člověku jako vytvoří nějaký obranný systém. Ale to může být i v tom pozitivnějším slova smyslu. A tak mě takže to stejně zase jakoby o té komunikaci si mi rozumíte, kam mířím, takže komunikuješ to dobře. Jo, no, děkuju. Já si vzpomínám z toho eponymního alba Pusy, jak tě poslouchám, tak prostě neustále se mi vybavuje jeden verš takový té písničky, kde zpíváš, lásku dávám jenom, když to cítím. A hrozně mě to fascinuje, že ty opravdu dáváš lásku jenom, když to cítíš a vždycky se do věci ponoříš a z každého tvýho alba, to je vlastně jediný jakoby leitmotiv, který jsem v tvý tvorbě našla, že se investuješ jakoby celé a úplně a že tě to musí logicky zžírat, proto se tady mám půlku otázek na terapii hudbou, ale ty už to vlastně všechno řekla. Jo, ty jsi mi připomněla tenhle verš, ty, jo, tak to je, no, tak to je nějak jako... Člověk, jako a to je co, 25 let starý verš, ne? Proboha, ještě víc jo, mnohem. To, no, tyjo, 96. Jesus. Ale to, no, tak já, u mě vždycky bylo docela dost jasně vidět, když se v něčem necítím, že ty věci si myslím, že tam nefunguje nějaká, jako nějaký transcendent nebo nějaký emoce, pokud dělám věci, které necítím, tak prostě to tam není, no. Toho jsem si vědomá, jsem chtěla říct tak. Přátelé, kdo máte dotaz pro Lenku Dusilovou? Já za váma zaběhnu s mikrofonem za fotbalem. Řekněte, kdo se chcete na něco zeptat a já vystartuju a poběžím. Milion lidí, ale dáma má přednost, Michale. Dobrý den, já navážu na to, co teďka vykládáte. Mě by zajímalo, jakým způsobem ovlivňujete, pokud ovlivňujete, výběr hudby, kterou poslouchá váš syn? No, tak na to moc vliv nemám. To se daří víc tatínkovi, jsem zjistila, protože syn v mé blízkosti je, máme teda střídavou péči, takže on to prostředí je jakoby hudebně, nebo se všude, u nás doma se moc hudba nepouští, protože syn od malička, jak možná jsem jezdila až do nějakého sedmého měsíce dost intenzivně s hudbou a pak jsme vlastně se mnou jezdil na turné a já jsem se ho ale snažila držet mimo ty sály, protože mu to nedělalo úplně dobře. A když mě syn vlastně viděl zpívat, tak vždycky mu to nedělalo dobře, protože nevím, tak nějak jako odhaduju, že vždycky viděl tu mámu, jako která je najednou jiná, nebo z ní jde něco jiného, co on jakoby nezná, nevím. Tak u nás moc hudbu neposlouchá, vybírá si ji jakoby sám, ale vím, že třeba u táty, že má rád třeba Coldplay, ale už teď je mu 9 let, takže on už si hledá takový docela tvrdý elektronický věci a jako on má docela jakoby hudební nadání, ale nechce dělat hudbu, ale slyším, že on umí napodobit jakoby docela
hustý beaty, umí výborně improvizovat a je nějaký trap a nějaký funk, ale myslím si, že to ovlivněný nějakýma jakoby hrama počítačovejma a tak, že ale no, takže já jsem vlastně zvědavá, co z toho vyleze, jo. Ale já na něj třeba s tou hudbou vůbec netlačím, ale nějaký svůj vkus už má. Hraje na něco? No. Hraje na něco? Hele, my jsme měli od malička doma synťák, a který má nějaký jakoby bubny a takové věci a umí si jakoby na to hrát, občas mu učím sampling pad nebo vezmu do zkušebny, tak si jakoby improvizuje, nebo když se k piano, tak je to fakt jako je cítit, že tam je, že to jako, že je fakt jako dobrý, ale nechce dělat hudbu. Víš, co si trochu myslím, že on, jak si popisoval Marie Kešlovský ty situace, jak vlastně on jako miminko už, nebo jako menší dítě, když si třeba někde hrála pro děti na chatě a on se vlastně stahoval do pozadí a nechtěl tam být. Já si myslím, že on cítí, že hudba je soupeřem v pozornosti té maminky. Nepřišlo ti to? No, to si myslím, že určitě. A mám teď zkušenost, loni jsem hrála na chalupě u jedné kámošky a Eda tam se mu po dlouhé době vzala a zpívala se tam panenku Marii, Sádrové lepidlo. A je to vlastně z té řeky a to je fakt jako taková, jako pro mě jako je to v té rodině, tam je jakoby ty zátěže na té desce řeším a teď jsem tam viděla toho Edu vlastně během té panenky Marie a pro mě je to taky jakoby hrozně silný prožitek, když tyhle skladby zpívám. A vlastně jsem ho tam viděla, ty jsi tam úplně všechny ty obrazy projížděla v hlavě a říkala jsem si, jaký to pro něj je. A viděla jsem, jak jako má prostě, se mu něco odehrává v obličeji a pak jsem měla fakt, jako jsem to musela zastavit a jako vypadalo, že bude brečet. A musela jsem ho vlastně odvíst pryč, nevím, jako ne, ale vlastně už mě nechtěl nějak pustit zpátky, nevím, já myslím, že jako je citlivý, no. Další dotaz z publika. No, já jenom, jestli řekneš něco k projektu Monumentum a jestli budou mít pokračování, to by mohlo být zajímavé. No, my bychom velice rádi. No. A vlastně ten rok 2020 nebo 2021 měl být druhý ročník. A to mělo být vždycky po dvou letech. My jsme to Monumentum dávali vlastně od toho prvního nápadu asi 4 roky dohromady. To trvalo vlastně, než jsme sehnali nějakou, jakoby, jsme se propojili s ředitelka Sonja Paleta toho projektu Monumentum, když vlastně se napojila na všechny sítě, které se zabývají památkama a vybrala vlastně památky a vybrali jsme ty památky, jak to trvalo 4 roky. A než jsme sehnali sponzora vlastně tenkrát, nám pomohli hodně Tondach, kteří nám dali vlastně nějakých 500 000 a my jsme mohli vůbec to v těch prostě 6 lidech celý ten projekt 4 jakoby dát dohromady. Odehrálo se na 4 památkách a potom vlastně za covidu jsme měli přislíbené jakoby další spolupráci, co se týče nějakého jakoby sponsoringu, ale vlastně ten covid nám úplně podtrhl nohy. Nemohlo se to odehrát, pak jsme to odsunuli na rok, teď nevím, 2020 nebo 2021 nebo 2022 a vlastně ten 2020 měl být druhý ročník a 2021 jsme vlastně už nesehnali vůbec žádné přislíbení na peníze a nechali jsme to spát, protože už jako vlastně teď je komplikovaný se na peníze na takový projekt. Takže to spí a jako nějaká naděje tam je, ale není to teď úplně jakoby na tom prvním místě. No. Všichni děláme, co můžeme teď. Hledáme nové cesty, včetně managementu a tak, jako jak fungovat prostě. Se neodehrává jenom muzikantama, mezi muzikantama, ale vlastně v celém tom hudebním prostředí se to celý tak transformuje, jak to bude fungovat, to tak na mě působí. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem byla na vašich veškerých koncertech na Kloros i jinak, když jste byla v Ostravě, takže se těším i dnes. To mě těší. A zeptám se, jak relaxujete, když máte třeba den, umíte odpočívat? Ale jo, docela jo, akorát to vždycky, když mám ten jeden den volno, tak přijdu domů a je prostě potřeba tam strašně uklidit, vyprat, takže vlastně se ze mě stane uklízečka a tak. A ani mi to nedá, mám ráda vždycky, když mám čistou kuchyň a tak. Ale umím, no, mě vlastně stačí nic nedělat, pustit si nějakou meditaci, odfouknout si a hlavně nic nemuset, jako nebýt nikomu k dispozici a pokud můžu jít někam do přírody, tak je to ještě lepší, no. Ale jako využívám, nevadí mi být v Praze a fakt nic nedělat, nebo si něco číst,
dát si něco dobrýho, anebo prostě se jako vyspat, nebo prostě fakt nic nemuset, jako úplně. S touhle odpočinkovou otázkou jste mi ale nahrála na jednu, na kterou jsem úplně zapomněla. Ty smívala, Lenko, celoživotní problémy s hlasivkama. Jako, nevím, jestli jsi jako nějakým způsobem takzvaně doprasila ten hlas, když jsi řvala se sluníčkem, ale vím, že jsi prostě hodně s tím laborovala, ne? A to pak Lenka si najala učitelku zpěvu a druhou a třetí vlastně pak si skončila u Hanky Peckový, která by asi zasloužila pozlatit, protože vlastně ta s hlasem pomáhá spoustě umělkyň. Jak seš na tom teďka? Ještě pořád se ti to děje? No, já myslím, že ta kondice hlasová se vždycky do té se promítá buď únava, anebo stres. Jo. Takže já už si umím docela pracovat a pokud jsem v nějakým jako kardinálním stresu, tak té Hance Peckový vždycky dopředu můžu třeba zavolat a ona mě pomůže trošku jakoby nahodit, ale už to tak nějak jakoby v tom těle mám zapsaný, jak jakoby pracovat s tělem. Já jsem začala prostě, jak jsem začala zpívat v 90. vlastně v 15. s kapelou Sluníčko a tenkrát ty kluby, že jo, a ty odposlechy, to bylo šílený a hrála jsem s Lucí třeba jako před kapela a jako backing vokalistka, zase jsem měla 4 maršálský ty bedny a vedle sebe 2 bubny, tak jsem byla prostě každý koncert vyřvaná, jo, to je jasný. A hlavně jsem tu hudbu vlastně, když jsem začala zpívat, jsem zpívala z podstaty a vlastně jsem s tím hlasem neuměla pracovat. A až když jsem byla vědomá a začala jsem si uvědomovat, že chci něco jakoby dosáhnout, psát nějaké jakoby věci, že mě to jako baví a že mě nebaví jenom přemýšlet nebo trápit se tím, jestli dospívám koncert, ale užít si už fakt tu hudbu, že nemusíte řešit techniku, tak jsem se tím začala zabývat a až jakoby u třetí jakoby hlasového kouče, to zafungovalo perfektně a mně se otevřelo samo nebe a furt jako hodně práce a určitě spoustu zajímavých způsobů, jak jakoby dál pracovat s hlasem. Já s hlasem hrozně ráda pracuji jako s nástrojem, takže jsem cítila ten přesah, že bych ráda ještě pracovala. Vždycky mě štvalo vlastně, když jsem zpívala koncerty, že jsem slyšela, jak by tam měly být ty efekty. A teď to jako říká tomu zvukaři, tak možná proto jsem i začala částečně pracovat s nějakýma efektama a vlastně si sound designovat ten hlas sama, protože to prodlužuje nějaký emoce, jsou to pro mě takový barvy. Long delay, viď? A no, a tak. A je to hrozně zábavný, dej se vrstvit věci. Ale i ten samotný hlas čistý je zajímavý objevovat, protože je v něm jako obrovská dynamika a nepotřebujete k tomu žádnou techniku. Od malých prezencí až prostě posilný hlas a tak a různý nějaký jako artikulace nějakých emocí, tak to je velký dobrodružství a mají různý přístup. Ráda bych třeba zašla na hodinu k Pavle Fendrichový, teď jsem na podzim měla jet na stážky v Jebitový, která nakonec nemůže do New Yorku a pracovat třeba jako právě se zbavit těch krabiček a učit se nějakému performativnímu umění v tom smyslu, že právě pracujete jenom s tím samotným hlasem. Nakonec jsem jako našla jiného umělce a budu se jakoby učit nějakým jiným věcem. Ale tohle je velký dobrodružství. Teď pro mě byla ještě, když o tom takhle mluvím, velká výzva vlastně ta písnička Tmání, kterou jsem napsala ke stejnojmenému filmu virtuálnímu animovanému, který pojednává o boji s úzkostma a depresí. To je hezký film. A já jsem ocenělý vlastně, hlavě. No, a já jsem tam vlastně natočila takový můj hudební nápad demáč, který jsem si nahrála v létě. A byla to jenom improvizace. Mě teď baví pracovat jakoby se synťákem Korg, tam hledám nějaký jakoby zaujel mě arpeggiata tak a nějaké jako, věci, baví mě to vymýšlet si na to nějaké jako nápady a tu píseň jsem si vymyslela vlastně strašně vysoko, byl to jenom takový jakoby nápěv, který je naspělený hrozně vysoko a pak jsme s Martinem Kišperským napsali ten text v češtině a najednou ta artikulace v těch výškách mě vlastně jsem zjistila, ty vole, já to snad nezaspívám jako v tom studiu a musela jsem si na to dát jako třeba jako 2 hodiny repeticí, ještě se tam pozvat Hanku Peckovou, protože vlastně jsem zjistila, jak se ta čeština, že ještě mám spoustu neprozkoumaného prostoru, ještě v nějakých jako jiných jiných, jako třeba v těch výškách a tak, nebo vůbec v těch prostorech, že tam mám ještě jako strašný rezervy, s čím se dá pracovat a hrozně mě to jakoby láká, takže zpěv je prostě, to je dobrodružství. Když jsi začala používat ty krabičky, tak mě to fascinovalo, protože já jsem je předtím, jako ženský umělkyně, je za stolik nepoužívaly. Já jsem viděla Báru Kratochvílovou z Dua 2,
která teda v tom je v mistrině. Je skvělá. Jo, ta je v tom vynikající. Ten zvíře. Ale, je to tak, ale koukala jsem, co s tím všechno dokážeš ty, a obdivuju, že ses to naučila, protože já a technologie, to je smutná kapitola. Tak ono to není zase tak, ten můj setup není nějak, jako, to není nějak jaká sofistikovaná digitální technologie, ale jsou to prostě hardwary, které jsou jako určený pro živou performance. A s tím se dá prostě naučit, chce tomu věnovat nějaký čas, naučit se nějakou synchronizaci a dostat to jakoby, to je stejně jako se učí člověk, jako naučí nějakou hlasovou techniku, jak pracovat vlastně s tělem, potřebujete, že jo, pracovat dobře s tělem, s dechem a tak a s představou, tak to samé jsou nějaké jakoby věci mechanické, které se jakoby naučíte. A pak už je to vlastně, když to umíte, jak mám ten jakoby svůj solovej setup, tak pro mě to už je často, já už na to nemyslím a často je to v tom koncertu, je to pro mě vlastně takový, jako když fakt nasednu na surf a jako vím odkaď kam a už to ani nemyslím, ale je to tak jako prodloužená vlna skrze hlas a přes prsty už člověk ví kam na jaký čudli, kde co poslat. Tak a je to vlastně takový tanec vnitřní. No. Nevím, jestli to víte, ale letos na Colors je v Melting Potu obrovská sekce věnovaná právě práci s dechem a práci s hlasem. Tak určitě se mrkněte na program těch workshopů. Já mám poslední otázku ještě, která vyplynula z toho, co jsi říkala, ale říkala jsi to už asi před 3 minutami. Tak snad to, ten oslý můstek nebude příliš otřesnej. Mluvila jsi o tom, že jsi vlastně začala psát, v určitém okamžiku jsi začala tvořit. A já si vzpomínám na to, jak jsi trpěla v těch mužských kapelách ve Sluníčku v Luci, kde vlastně, jasně, byla jsi mladá holka, bylo ti 15, 16, 17, ale oni tě odrazovali od tvorby. A vlastně první, kdo tě tehdy podpořil, řekla bych, první pak tě podpořil David Koller, že jo, který... Tak asi se mi to stalo, a to se stává ale muzikantům jako v jejich životě jakoby často. Měla jsem právě jednu zkušenost ve Sluníčku, že jsem byla odrazovaná od toho, že jako neumím psát, nebo že bych vůbec neměla se tímhle směrem pouštět, protože ty nápady, co jsem jakoby donesla, že prej to stojí za hovno. A čemuž jsem v těch 15 jakoby věřila, a protože já jsem do té doby vlastně zudobňovala básničky, jo. Já jsem měla i rodinnou kapelu a vlastně některé ty skladby z dětství jsem vytáhla a můžete je slyšet i na mých jakoby albech, ať už jako na Spatřit světlo světa, třeba Rimboda nebo Ohně na polích, Eternal Seekers, já nevím, ještě myslím, že tam je jedna nebo dvě věci, které jsem jakoby nějakým způsobem zrecyklovala. Ale vlastně jinak jsem, to byla asi taková jediná zkušenost, která, kdy jsem jakoby někomu uvěřila, že nejsem jakoby dost dobrá. Což samozřejmě ještě jsem chtěla teď jako možná odbočím z té otázky. Ještě teda dopovím, že jsem potom měla, myslím, ve svém životě a do dneška mám jakoby obrovský štěstí potkávat inspirativní lidi, kteří mě naopak jakoby podporují a posouvají dál. Jo. Takže asi takhle, to je asi jenom jedno mínus. No, možná ještě v dětství tam jakoby ty úči na té škole, to byl fakt průser. Jako. Ale to je to dětství. Ale chtěla jsem říct, že občas, jak dělám workshopy nebo nějaký konzultace, tak se mi tam občas objevují, právě protože ty workshopy jsou postavený spíš na tom, že než bych vás tam naučila nějakou štábní kulturu nebo něco, nejsem žádný pedagog, ani nemám, já mám základní vzdělání a všechno jsem se vlastně naučila sama cestou, ale mám za sebou jakoby bohaté zkušenosti, že jo, 30 let jakoby na hudební scéně, prošla jsem různýma hudebníma vesmírama, řeším prostě od stage, monitory, jak píšu, jak jsem se vysekala, všechny chyby do toho procesu patří, jak jsem se hledala, imaginace v hudbě, všechno cokoliv, nebo zpíváme a je prostě vlastně jenom tak jako hudebník, že se podíváte, že strávíte čas s hudebníkem, který jakoby žije tu realitu, není to jakoby ten školní systém a myslím si, že to pro některý muzikanty může být nějak jakoby příjemný, s někým takhle strávit čas a je za ní, že se tam občas právě objevují lidi, holky třeba, který právě studují třeba operní zpěv a je za ní poslouchat, tak mě jakoby někteří ty pedagogové jakoby dávat strašně jim jako ničit sebevědomí, jak je jako neumějí podporovat a to je úplně strašný. A já se to teď vlastně uvědomuji i se synkem, vlastně 9letým, který chodí do druhé třídy, že to jako strašně to máme jakoby ještě furt v tom systému, v tom DNA, jakoby ten motivovat ty děti, že spíš jakoby furt se řešejí ty chyby a furt vás někdo jako zvýrazňuje, co jste udělal špatně a mě to tak hrozně sere. Jako, no.
Tímhle slovem nebudeme končit debatu, tak jenom ještě soukromně ti tady doporučím. Ne, vám všem doporučuji na tohle téma, co teďka Lenka tady zmínila, vznikla skvělá kniha, román Miřenky Čechový Baletky. Jo, jestli jste to někdo už četl, Já jsem to ještě neviděla, ale znám Miřenku vlastně docela dobře, která mě přivedla vlastně do divadelního světa. My jsme dělali spoluprojekt ještě s Xavierem Baumaxu a s Radimem Vyzvárym. To byl spíš takový kabaret legrační, Silent Love. A potom vlastně už navážno mě seznámila s Markétou Vacovskou a s Petrem Boháčem a dělali jsme představení One Step Before the Fall se Spitfire Company, což jsme hráli asi 6 let, ale Miřenka mi vlastně tyhle ty svoje zkušenosti tenkrát vyprávěla, bylo to jako fascinující a silný a je skvělý, že to umí takhle jako obrátit a přiblížit lidem vlastně tuhle realitu. Mám ráda tyhle ty lidi, kteří pracují, přináší tyhle témata. Jsme se o nich měli začít povídat dřív, protože jsou 3 hodiny a musíme jít pryč. Ne, nemusíme. Máte ještě někdo dotaz, prosím? Tak vidíte. Vy jste to tady se mnou vydrželi. Takhle hodinu. Moc krát vám děkujeme za pozornost. Díky moc, Lenko, že jsi přišel. Já vám taky děkuju a budu ráda, když přijdete na koncert. Děkuju. Od 18.45 na Glow Stage.